Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Vhodná strava a potraviny pro náš mozek. Myšlení ovlivňuje náš život. Myšlení, koncentraci i paměť lze ovlivnit nejen tréninkem mozku, ale i stravou. Zjistěte, které jsou ty vhodné potraviny. Vhodné potraviny a z nich složená strava může taktéž podpořit naši dobrou náladu. Kliknutím na odkaz pod tímto videem se dostanete k článku. Hezký den.